tomto videu se podíváme na abdukční test, který používáme na vyšetření mediálního kolaterálního vazu kolene. U tohoto testu je důležité, aby byl pacient plně relaxován. My jednou rukou zafixujeme jeho stehno, druhou rukou si chytneme bérec těsně nad chodníkem a několikrát zapružíme. Test považujeme za pozitivní, pokud je významný rozdíl mezi jednou a druhou dolní končetinou, případně pokud pružení samotné vyvolává bolest. Druhá pozice, kterou využíváme v tomto testu, je s 30-stupňovým ohnutím v koleni. V tomto postavení je nejvíce uvolněný přední skřížený váz, tudíž se nejvíc projeví laterální nestabilita kolene. Válcem si podložíme dolní končetinu. Je opět důležité, aby byl pacient plně zrelaxován. Jednou rukou zafixujeme stehno, druhou rukou uchopíme bérec těsně nad kotníkem. Pak opět několikrát zapružíme do abdukce.